přivezte jiného kolegu. No, jiného než je na plakátě, ale ve skutečnosti Honza Jakubec, který tady se mnou dneska hraje, tak je stejně právoplatným členem tria, protože ty basisti jsou vlastně dva. Jelikož muzikanti jsou hodně vytížený, takže dva se takhle střídají podle toho, kdo může, tak jede hrát prostě. Kolika kapela jste hrál od doby, kdy jste to už, to byl v Praze nebo ještě předtím? No, to už asi nespočítám, protože hraju třeba tak ve třech, čtyřech kapelách, které fungují dlouho, ale pak hraju ještě ve spoustě jiných kapel, které třeba trvají dva roky, tři roky a za těch 20 let, co už hraju, se to hodně prostřídalo. No, takže, ale jakoby nejstabilnější vlastně třeba kapela, se kterou už budeme slavit 20 let výročí vzniku, tak to je kapela MOVE. Říkám, už fungujeme tak 20 let. No. Co vy všechno děláte? Vy jste hudebník, skladatel, režisér, co to vy všechno děláte? No, režisér jsem jako hudební režisér, pracuji pro Český rozhlas. Ne teda na plný úvazek, jenom externě, ale pak ještě taky učím děti hrát na kytaru. Jsem učitel vlastně. A co dneska hrajete? Dneska hrajeme repertoár vlastně z nové desky, která vyšla v únoru. Jsou to vlastně dva měsíce. Ta deska se jmenuje Electric Madness, vyšla u Amplion Records. A většinu těch skladů, co dneska hrajeme, najdete i na té desce vlastně.